Věrní lidé! Cházko místní, budeme dnes opět přísní. Hraběnka má špatný den. Zdál se jí bídnej sen. Nálada se propadá, hraběnka se zadává. Naštvaná je docela, schytá to ta předlena. Hříchy jsou tu všude celé, usídlí se v jejím těle. Zloba, pýcha, lakota, chybí tady dobrota. Smilstvo, lenost, samý hlad, nezažene ani chlad. Duše úpí, duše trpí, v hlavě už je jenom smetí. No, poslechněme si příhodu pro tu vaší pohodu. Zde sedí předlena u kolovrátku a lamentuje. Ach, rozbitý kolovrátek od hraběnky mám. Toto zase schytám. Jak mám nit teďka příst? Ach, jak jí mám upříst? Kolovrátek starý dámy a chce, abych předla až do svítání. Ať se snažím, jak se snažím, nezavděčím se. Celeste stále víc a víc a nedá si říct. Produkátek nechá si vrtat třeba i koleno. A mě neřekne jinak než ty poleno. Ach, to je živobytí. Uteču, zmizím, ať si mě třeba i byřici chytí. Ha! Ty prokletá předleno, ty zámecké poleno, jak dlouho na svou vlnu čekat ještě mám? Koukám, že se snažím už plán. Ty jedna nestoudnice, hrom tě praští do Markovice. Utéci se ti zachtělo, teď dostaneš na tělo. Lžeš, kradeš, líná si a známá po té naší vsi. Před každým junákem by ses jen natřásala. I toho hajného nikdy si nepropásla. Všechno mi řekli mé věrné služebné. Ještě, že je mám ty hlavy bezedné. Ach, jemnost paní, jaké pak lahání, jaký pak útěk tajný, to potvrdí vám přece i hajný. Nevinná jsem zcela, jako jeho střela. Snažím se rovno celou noc přísti. Míti dost nití, plátku utkat, plášť ušíti. Ty drzá přadleno, hajného si prý svedla k neřestem a píše, a on teď doma do svého notesu trest píše, přiznává se k smilstvu, tomu nejhoršímu zvěrstvu. To si tedy odpikáš, to jsem zvědavá, co za to dáš. Trzo z tebe crčí, až mi z toho oko brečí. Měla si tu do rána připravit plášť pro pána. Noci nebyla si deci a teď tu má hloupý keci. Líná si a zlomyslná. Od huby ti stříká pěna. Hej, že ty budeš čarodějka, ne naše dobrodějka. Zneužíváš její ochoty a naší dobroty. Darmo žroutko prohnila. Myslíš, že jsi spanila? Huso hloupá, oprátka už se ti houpá. Milost paní, slitování, je to omyl. Milost paní, slitujte se nade mnou. Odveďte tu zlomyslnku, neotálej, svatý synku. To je vrchol, jaká hamba, už na ní klec spadla. Utéct se jí zachtělo a přijít se jí nechtělo. Hajného, chtěla se ochočit a na vás plemy. Do hry vstupují neřesti. Nejradši mám boháče, ale když žádný není, i přadlena zapláče. Hraběnka je půda živná, pro mé věrné přátele tak zjevná. Hně závis, zloba, smilstvo, ukážeme vám to zvěrstvo. I když se dnes bují kůži, do vlasů si klidně vmotá růži. Jak já se jen unímám.
Připadám si jako pán. Přátelé mý podobní. I ty pozorné zblbni. Obženství a samá lenost. A druzí úplně na kost. Chytlavá jsem plíživá. Jen tak se už nerozpustím, když do někoho se pustím. Přátelé mý podobní, kde vás mám? Ten má víc, ten má ještě víc. Nabijem podpis moje duše. Zavazíme potíže, jako těžko rodíže. Na hranici by se smohla dostat a tobě škodit přesto. Ušetříš i na potravě. Na hlavě. Kachlička pečená, do pusinky strčená, nazmar ani kostička, mísa masa celička. Natož nějaká honička, hajáníčko, papáníčko, leháro, prdelky masáže na gaučíčku. To my máme nejradši. A co tvoje dušička? Co si myslíš, že jsi jako Venuše? Nejsi. A teď jenom to jedno. Láska, to je přežitek. Raději kvalitní ložní nábytek, co se na něm těla vlní. A ne, že se tam jenom chrní. Trošičku se rozčilíme. Rozněváme, budete li všichni spojení. Pár blištivých kamínků, zářivých prstínků, truhle samé drahokamy, ve stáji pocetů trošáků. Zvedeme trošku, daně trošičku a naplníme si truhličku. Hradničku si upravíme, o spodině lecos víme, zalžeme a pícha nás dožene. Kamarádi, velcí jsme, přinášíme emoce. Potrápíme dušičku i tomu největšímu sluníčku. S námi život snadný je, krásný, plný, bez naděje. Ještě, že tě pícho máme. Tebou je svět barevný, jak na prvního máje. Hele, přichází soudce! Jaká role? Jaký trest? Soudit, to je pro mě čest. Co se tady přihodilo? Za srdce mě uhodilo. Nic nenecháme náhodě. Vodě. Zabráníme ostudě. Nic nenecháme náhodě. Kde máte tu hříšnici? Co obcovala s opicí? Jaká pak to opice, když nám spadla čepice? Třeba na ahání ukojili své touhy tajný. Přádlena je prohnilá, měla by být hozena do kola. Hrabinku naší okrádá, hlavnou měšce ukládá. Zlodějka, hářka, vše nelze vyslovit. Za tý soudce by měl pravdu vyslovit. Odveďte tu zlomyslnku, neotálej svatý synku. Případ je to složitý, chytneme ho za pačesy. Této vsi vyjíp si každý rok. Nechci je tu, nedá mi to spát. Naložte jí do káry, všemi hříchy, ať nenaštvou se naši, všechny naše hříchy, niši.
Dej si ty. Kdo chce, nezná, následuje, ale asi nic neslibuje. Udeříme spravedlivě, jako každý rok. Bůh je nám svědkem, že pohneme teď zadkem. Naložit! A jdeme! Ruce! Naložit! To je přádlo! To je přádlo! Můj bohobrat! Nevina! Jdeme! To je omyl! Mašme ji! Pořádně! Ať nevypadne. Já jsem si to vzal jenom kvůli podprojekty.